Za mě dává preventivní kontrola znamének obrovský smysl. Já osobně chodím dvakrát ročně i se svojí rodinou, především s dětmi, které chráním i sebe. A to krémem 50, protože si myslím, že to sluníčko je čím dál tím víc nebezpečnější. No a kam zajít na prevenci znamének? Sem, na kliniku. Je tady klid, čisto, absolutní profesionalita a v létě klimatizace.